teď. Zavilou zimu změnil v léto York a jeho slunce září na nebi. Mračna, co visela nad královstvím, jsou pohřbena hluboko na dně moře. Čela si teď zdobíme vavříny, chlubíme se svou pomlácenou zbrojí a místo bitek pořádáme pitky. Zuřivý voják se teď uculuje a místo, aby cválal do boje, se zapomíná v pokoji své slečny. Však já na tohle nejsem stavěný. Já nemůžu se zhlížet v zrcadle. Jízlivá příroda mě ošidila o půvab těla. Poslali mě na svět předčasně, napůl zfušovaného. Jsem křivý, znetvořený ošklivec, tak obludný, že i psi bereďasa štěkají, když projdu kolem nich. A proto mě tenhle umrněný mír nepřináší žádnou potěchu. Takže, když mi ten všemi velebený čas nedává nic, co bych miloval, nezbývá mi než z duše nenávidět. Všechny a všechno. A být darebák. Plácnul jsem v opilosti pár křivých nařčení, jež poštvali mého bratra krále Edvarda proti vévodovi z Clarence, což je můj bratr George. Je-li král stejně bezelstný, jak já lstivý, měl by být George ještě dneska popraven za věždbu, že vrahem synu krále bude ten, jehož jméno začíná písmenem G. Dobrý den, bratře. Kdo přidělil ti ten doprovod? Kdo? Jeho veličenstvo. Bojí se o mé bezpečí a proto mě odvádějí přímo do Tau. A proč? Protože se jmenuji George, vévoda z Clarence. To není tvoje vina, za to by spíš měli pikat tvoji kmotři. Vážně, Clarence. Pověz, co se stalo. Povím ti to, Richarde, až to zjistím. Já nevím nic, jenom jsem slyšel, že král teď dá na běžný. S abecedy vyhostil G, protože nějaký tupec mu řekl, že to písmeno má snad na jeho syni spadlo. G? A protože moje jméno George G. má, prý vrahem jeho dětí má být já. Pro tohle a pár dalších pitomostí jsem nyní zjevně v jeho nemilosti. Takhle to je, když mužům žena vládne, to ona tě dala zatknout a ne král. To jeho žena královna Alžběta, ta ponouká ho k těmhle výstřelkům. Jsme v nebezpečí, bratře, v nebezpečí. Nikdo si nemůže být jistý životem. Jen lidé královny a královi poslíčci k jeho drahé milence Šórové. Slyšel, co si Hastings naprosil, než vymohla mu návrat z vězení. Komoří padne na zem před milenku královu. Rázem je z basy venku, co král ty dvě žárlivou vdovu i svou metresu svorně povýšil mezi urozené. V království vládnou ženské klevety. Půjdu za králem a udělám všechno, i kdybych měl jeho vdovičce říkat, drahá sestřičko, aby tě pustil na svobodu. Věř mi, že ten rozkol mezi námi bratry mě bolí víc, než dávám na jeho. Nikdo z nás z toho nemůže mít radost. Dlouho tam nebudeš. To zařídím. Nebo si půjdu sednout místo tebe. Buď trpělivý. Co mi zbývá? S Bohem. Běž cestou, po které se nevrátíš. Prostínky, Clarence. Mám tě tak rád, že tvoji duši pošlu do nebe. Přeji vám vzácný, pane, dobrý den. A já vám rovněž, drahý Hastingsi. I já, hraběnko Šórová. Vítejte zpátky. Jak jste snášel ten pobyt ve vězení? Trpělivě, jak vězní příslušník.
těm, kterým vděčím za tu pohanuce, ale náležitě odvděčím. Správně. Můj bratr George se k vám přidá. Máte společné nepřátelé, kteří mu ublížili stejně jako vám. Je smutné, když jsou v kreci orlové a krkavci a brány mají pré. Máte nějaké zprávy ze světa? Nejhorší zprávy jsou ty z domova. Král smůně zeslal, byl, ztratil vůli žít. Doktoři mají o něj obavy. Pro boha, to je zlé. Nešetřil se už hodně dlouho, takže musí být přes příliš vyčerpaný. Chudák král. To je opravdu smutná novina. A kde je? Leží. Musel ulehnout. Běžte tam napřed. Přijdu za vámi. Ožením se s Lady Anou. Nejmladší z rodu Warwicku. Že jsem jí zabil manžela i otce. Nejlíp se holce odškodním tím, že se jí manželem i otcem stanu já. Ne, že bych jí snad miloval, ale spíš z jistých tajných důvodů, pro které je ta svatba nezbytná. Však neříkej hop, dokud nepřeskočíš. Clarence dýchá, Edward je dosud král. A dokud žijí, nic jsem nevyhrál. Manželky Edwarda, tvého syna, zabitého touž rukou, která tebe probodala. Proklínám ruku, jenž rány zasadila. Srdce, jež mělo srdce ten čin spáchat. Proklínám krev, jenž prolila tvou krev. Jestli bude mít dítě, ať je to předčasně narozená zrůda. Skřet. Tak ošklivý a odpudivý, že se i jeho matka hnusem otřese. A bude-li mít ženu. Ať je pro ní horší to, že on žije, než je pro mě smrt mého manžela. A nyní vaši. Kdo přičaroval toho satanáše, aby nám bránil v bohulibém činu? Ďábel! Ty jsi proměnil šťastnou zemi v peklo, plné nářků a proklínání. Vidíš, tohle je tvoje dílo, Kata. Pánové! Hleďte, Jindřichovi ránek už zasklé, opět čerstvě krvácejí. Vstyď se, ty pokřivená kreatura. To tvoje přítomnost nutí tu krev vytékat ze studených a prázdných žil. Bože, jenž dal s nám krev pomstit tu smrt. Země, již dáme krev pomstit tu smrt. Buď tomu nebe bleskem hlavu sraz, anebo ho země pohloď. Tak, jako si pohltila krev královskou, již on pekelnou rukou z krále vycedil. Nevíte, madame, že se patří oplácet zlo dobrem a hrubost milostí? Lopř. Ty nectíš žádné zákony, i zvíře někdy bývá soucitné. Pak nejsem zvíře, já soucitný nejsem. Hleďme, zázrak, ďábel mluví pravdu. Hleďme, zázrak nad zázraky, anděl se čerčí. Dovol mi vzore ženské líbeznosti, abych se z těch údajných přečinů bod po bodu před tebou očistil. Dovol mi vzore mužské špinavosti. Abych ti bod po bodu dokázala tvé zločiny a proklela tě za ně. Ty jenž jsi krásnější nad všechna slova. Dej mi čas
abych se ti omluvil. Ty jenž si podlejší nad pomyšlení. Omluv se mi tím, že se oběsíš. Tím zoufalým činem bych přiznal vinu. Tím zoufalým činem bys vinu smil. Čestně se odprav, abys napravil křivdy na těch, co bezecně si zabil. Co když nezabil? A co pak žijí? Mrtví jsou ďábla. Ty jsi je zavraždil. Tvého manžela ne. Pát ještě žije. Ne, nežije. Víš, kdo ho zabil? Edward. Lžeš! Viděla tě královna Margareta a s mečem potřísněným jeho krví si vyrazil i proti ní. Tví bratři tě zastavili, jinak bys jí zabil. Vyprovokovala mě tím, že mě nespravedlivě obviňovala. Jestli tě něco vyprovokovalo, pak jedině tvá věčná krvelačnost. Krále si nezabil? To připouštím. Připouštíš, příšel. Pak bože, spust na toho lumpa boží dopuštění. Dost vtipkování, drahá, ano, a teď mluvme vážně. Což ten, kdo zničil Plantažety, ty Jindřicha s Edwardem je bez viny, a kdo ho potrestal, je sprostý vrah. Ty jsi příčina všech strašných následků. Já ne. Ty. Tvá krása za to může. Tvá krása nedala mi v noci spát. Pro ní jsem toužil zničit celý svět, abych se mohl ohřát na tvých prsou. Kdyby to byla pravda, vrahu, svými nechty tu krásu vydrápu si z tváří. Tu zkázu krásy by moje oči nepřežily. Neničí, dokud žijí. Tak jako slunce oblažuje svět, z tvé krásy rodí se můj den, mé žití. Černou noc na tvůj den, na žití smrt. Obojím si mi, ty proklínáš sebe. Kéž bych tím byla, mohla bych se mstít. Je proti přírodě nenávidět toho, který tě tolik miluje. Je celá přirozené nenávidět bídáka, co mi zabil manžela. Ty jsi na mě plivla. Proč? Škoda, že moje slina není jed. Mohl by jed skamnout z tak sladkých úst? Mohl by padnout jed na větší hnus? Jdi pryč. Nebo mé oči nakazíš. Tvé oči, drahá, nakazily mé. Doufám, že smrtelně nakazily. Já v to doufám. Toužím zemřít hned a neumírat dlouze zaživa. Z tvých očí do mých očí vrkly slzy a dětský pláč mi zamlžuje svět mě, který nikdy nebrečel. Jaký žal mé oči nechal suché. Ale tvá krása je pláč, že moc lepila. Neprosil jsem se nikdy nikoho a neučil svůj jazyk klikotkám. Ale tvá krása vybírá si daň a poručí srdci jazyku. Neušklíbej se, děvče, tvé rty by měly líbat a ne pohrdat. Jestli se tvoje srdce neustrne, vem si ten ostrý meč, zabodni ho. A vykroj z těla milující duši. Na kolenou tě prosím, zabij mě! Ne, neváhej, já jsem zabil Jindřicha. Ruku mi ale vedla tvoje krása. Tak vodi! Já jsem zabil Edwarda. Zavolila mi však tvá božská tvář. Vem si ten meč! Nebo si vezmi mě. Staň, pokrytče! Přeji si tvoji smrt, ale tvým katem se stát nehodlám. Tak poruča, já sám se zabiju. To už jsem udělala. Ve vzteklu. Řekni to znovu. A já rukou, která z lásky zabila tvoji lásku, hned z lásky zabiju ještě větší lásku. A z tebe bude dvojnásobný vrah. Chtěla bych znát tvé srdce. Nosím ho na jazyku. Jazyk lže a srdce je falešné. Je-li tomu tak, pak všichni muži lžou. Vem si ten meč a jdi. Nejdřív mi řekni, zda mi odpouštíš. Časem se dozvíš. Mám tedy naději?
Všichni na světě žijí v naději. Přijmi ode mne ten prsten. Kdo přijímá, ještě nic nedává. Tak jako můj prsten objímá tvůj prst, tak pevně vězí moje srdce v tvé hruži. Dávám ti oboje. Prsten i srdce. A jestli tě tvůj bídný sluha smí požádat o jedinou laskavost, na věky věků bude přešťastný. Co by si spřál? Abys ten smutný obřad svěřila tomu, kdo má největší důvod k žalu a odebrala se ke mně domů, kde vyčkáš, než v čercejském klášteře vzácného krále pohřbím. Slzami kajícníka jeho hrob pokropím a poslušně se vrátím k tobě. Mám k tomu, co dělám, vážné důvody. Splň mi mé přání, prosím. Ráda to udělám. A těší mě, když vidím, že se taky umíš chápat. Rozluč se se mnou. To si nezasloužíš. Ale že ty se chováš mile ke mně, představuj si, že já se chovám stejně. Dobýval někdy někdo takhle ženu? A dobyl někdy někdo takhle ženu? Budu jí mít, ale nenadlouho. Zabil jsem jí manžela i jeho otce. A dostal ji. Teď, když mě nenávidí a se slzami v očích proklíná, zde před krvavým důkazem mé zášti, když Bůh její svědomí a vše je proti mně a na mé straně nic než zlotřilost a pokrytecká hra a já ji dostal za nic celý svět. Ha! Nejspíš si teď pořídím zrcadlo a zaměstnám dva tucty krejčíků, aby mé tělo bylo v ažuru. Když už jsem sobě našel zalíbení, pustím chlup, abych si ho udržel. Nejdřív tohohle šoupnu do hrobu a pak se s pláčem vrátím ke své lásce. Svít slunce! Než zrcadle se zřím! Chci obdivovat alespoň svůj stín. Člověk, jako vy. Jsem králův bratr. Jsem lepší než vy. Jste sice lepší než já, ale jste na tom hůř než já. Mluvíš troufalej, než vypadáš. Mluvím za krále. Ty hadry jsou moje. V tvém hlase slyším smrt. Tvoje oči mě děsí. Proč si najednou takhle? Kdo vás sem poslal? S jakým úkolem? Vás... Zabít? Ano. Nemáte ani kuráž mi to říct, natož to doopravdy vykonat. Přátelé, prosím, co proti mě máte? My nic, ale něco proti vám, mákra. S králem se zase brzy usmůřím. Teď už ne, pane. Připravte se na smrt. Proč ze všech lidí, co jsou na světě, zrovna vy chcete zabít nevinného? Máte usvědčující důkazy. Kdo prostoumá můj případ a svůj nález přednesl soudci
A kdo vynesl hořký rozsudek smrti nad Clarencem? Nech budu právoplatně odsouzen. Hrozit mi smrti je odporuje právu. Chcete-li dojít spásy, pak prosím, při krvi, kterou za nás prolil Kristus, odejděte. Nezabíjejte mě tím činem. Zatratíte sami sebe. Děláme jen to, co nám poručili. Děláme to, co nám přikázal náš král. Myslete trochu! Nejvyšší král králů nám v jednom ze svých přikázání říká, nezabiješ! Chcete se protivit Bohu a poslouchat člověka? Chcete vyvolat boží hněv? Bůh trestá ty, kteří porušují jeho zákon. I vás potrestá. Za to, že jste křivě přísahal a pak vraždil. Proč na nás svoláváte boží hněv, když sám jste ho rozhněval mnohem víc? A pro koho jsem tohle všechno dělal? Pro krále Edvarda! Jistě vás teď neposílá, abyste mě zavraždili za hřích, jež na něm leží jako na mě. Chce-li mě Bůh za moje činy potrestat, pak uvidíte, udělá to sám. Nemusíte to dělat za něho. On neužívá nezákonných cest k zničení těch, kdo se mu protiví. A co vás vedlo k tomu, abyste zabil toho mladičkého prince? Naději rodu Plantagenetů. Láska k bratrovi. Nenávist. A ďábel. Tak my, z lásky k vašemu bratrovi, musíme zabít zase vás. Ne, pro lásku k bratrovi mě mějte rádi. Protože já svého bratra miluji. A jestli vám jde o odměnu, pošlu vás za svým bratrem Richardem a ten vám zaplatí za můj život víc, než vám Edward zaplatí za moji smrt. Váš bratr Richard, ten vás nenávidí. Ne, ne, ten mě má rád a váží si mě. Jeníte za ním. Však my za ním půjdeme. Řekněte mi, že když nám, svým třem synům, otec Jorg žehnal po svém vítězství a nabádal nás ke vzájemné lásce. Netušil, jak se rozhádáme. Stačí mu tohle říct a bude na měka. On není měkota. Je jako my. Nepomlouvejte ho. Je mírný, vlídný. Mírný, jak křižní chvánice. Jste vedle, pane. To on nás posílá, aby jsme vás odkrouli. To jistě ne. Vždyť mě tak litoval. Objímal mě. A dušoval se, že udělá vše, aby mě dostal ven. Dostane vás ven. Z tohohle slzavýho údolí. Rovnou až do nebe. Smyslte se s Bohem, pane. Zemřít musíte. Jste-li tak zbožní, že mě nutíte, abych se smířil s Bohem. Jak je možné, že chcete spáchat tak bezbožný čin a zabít mě? Přátelé, teď prosím vás na tu práci najel. Vás za ní bude strašně nenávidět. Co máme dělat? Se mnou se slitovat a sebe spasit. Slitování znají jenom srabové a ženské. Ne, nezná jenom divoch, zvěř a peklo. Kdybyste na tom byli jako já, synové krále uvězněni v kopce, a kdyby za vámi přišli vrahové, vy byste neprosili o milost. Příteli, pokud si to nenamlouvám, vidím v tvých očích známky soucitu. Pozor, je za váma. Den vykonal jsem dobrou práci. Pánové, ať vám svornost vydrží.
Už chybí jen můj bratr Richard, aby završil naše šťastné smíření. Vy jste ho přivolal. Dobrého jitra, vaše veličenstva. I vám, zácní pánové, dobrý den. Je dobrý, bratři. V skutku dobrý den. Hodně dobrého se dnes podařilo. Urovnat spory, hněv proměnit v lásku a usmířit ty rozhádané pány. Tak tomu žehnám, sire. Jestli snad někdo ze vzácných lidí zde mě má na základě nejasných domněnek či falešných zpráv za nepřítele, pokud jsem někomu z přítomných kdy omylem či ve vzteku ublížil, na tomto místě chci ho požádat, aby mi pokud možno odpustil. Žít v nepřátelství, to je pro mě smrt. Já toužím po lásce všech dobrých lidí. Nejdřív vás nadám, prosím. Smířme se. A já vám za to budu věrně sloužit. Vám rovněž, Buckinghame. Bratranče, se omlouvám za všechno zlé, co bylo. V Anglii teď není nikdo. K němuž bych cítil více němu, nežli cítí dnes večer narozené děťátko. A chvála Bohu za mou pokoru. Na dnešek budem s láskou vzpomínat. Věřím, že vše se v dobré obrací. Můj pane, ještě prosím, vezměte na milost svého bratra Clarence. Madame! Proč sotva jsme se usmířili? Mě před králem hned chcete rozlobit? A kdo tady neví, že Clarence je mrtev? Je neslušné se mrtvým vysmívat. Kdo neví, že je mrtev? Kdo to ví? Ach bože všemohoucí, to je svět! Clarence je mrtev! Ten rozkaz jsem zrušil! Jenže on, chudák, na něj stačil zemřít. Ten, který šel s milostí, se loudal a sotva stihl dojít na pohřeb. Bůh ví, že méně odaní a blízcí, spíš krvelační než pokrevní, si bratru v osud nezaslouží míň a přitom mají plnou důvěru. Splňte mi prosbu, sire, za mé služby. Teď mě nech být, jsem velmi nešťastný. Vyslechněte mě, jinak nevstanu. Tak rychle vyklop, co ode mě chceš. Milost, můj král. Milost pro mého sluhu. Jenž dneska ráno ve rvačce zabil služebníka vévody z Norfolku. Mám stejným jazykem, kterým jsem osoudil bratra k smrti o milosti sluhu. Můj bratr provinil se myšlenkou, ne vraždou, a byl za to popraven. Kdo prosil za něj? Kdo mi k nohám pat a snažil se uchlácholit můj hněv? Kdo mluvil o bratrství? O lásce? Kdo připomněl mi, že můj dobrák bratr zradil Warwicka, aby pomohl mně? Kdo vzpomněl na to, jak učiuk Zmir mě zachránil spod Oxfordova meče a řekl mi, bratře, žij a staň se králem? Kdo vyprávěl mi o tom, jak mi dva leželi v poli k smrti provrzlí? Jak on mě do svých šatů zahalil a mrazivou noc přečkal téměř nahý? To vše mi z hlavy vyhnal s prostý hněv? Obezivá mi nenašel se nikdo tak čestný, aby mi to připomněl! Jenže když pak váš kočí nebo sluha se tak